Tak když bych měl zhodnotit sezónu, musím začít od podzimní části, která se nám velice povedla. Tam jsme skončili na prvním místě. Jo, bylo to velice dobré a nám se pravidelně nepovede vstup do jarní sezóny. Třeba minulou sezónu jsme uhrali jen 9 bodů za jarní sezónu. Tento rok tuto sezónu to bylo lepší, ale ustoupili jsme z prvního místa, předběhli nás Vizovice a vlastně jsme přišli o to první místo. Ve Štítne nemáme peníze na nějaké velké nákupy, proto se snažíme mužstvo skládat z vlastních odchovanců, z vlastních hráčů, jo, až na Šenkeříka, který přišel z Bylnice, jo, a byl velkou posilou pro nás, jo, což se ze začátku nějak nezdálo, jo, tak jsme všechno odehrali se svýma hráčami a na to myslím, že tady ve Štítne jsme celkem dost hrdí. Tak postoupili jsme do první a i druhého místa, což není takové to gro toho fotbalu, že když si první, jo, tak je to takové lepší, ale určitě bychom chtěli v první a třídě udělat ostudu. Jo, budeme se držet toho, že budeme hrát se svými odchovanci. Jo, to posílení mužstva by mělo být opravdu minimální, ale budeme se snažit, aby to bylo zase z našich odchovanců. Tak derby vždycky přinese do ochozu víc diváků, jo, a i ten náboj toho utkání je vždycky o trošku jinší, než ty, já nechci říkat, ty klasické zápasy, co bývají, jo, proto opravdu se na to těším, jo, už jenom to, že přijde víc diváků. Před sezónou to vypadalo celkem nic moc, ale průběh času se vyvrbil tak, že se to podařilo. Bylo to těžké, sem tam se dařilo, sem tam ne. Sice to netěší tak ten postup z toho druhého, že kdyby to bylo z toho prvního, bylo by to lepší. A i psychicky, že by nám to víc pomohlo. Jako podařilo se to, uvidíme, no, co dál. Udržet se hlavně tam. To je základ a uvidíme, co nám umožní noví soupeři. Nevíme, jdem do nového. Uvidíme, jak to půjde. Podle mě první 3-4 kola rozhodnou. A když to půjde, udržet se, bojovat, no, o první A třídu. Dělá se to hlavně pro ně, tak aby chodili. Takže je to celkem je to nic moc, ta účast fanoušků tady. Snad se postoupilo, snad se to zlepší. Takže ročník 2010 jsme začali výborně. Měli jsme pohárové utkání, kdy jsme porazili mužstva vyšší třídy, a to Luškovice a Nedašov, poté i Vlachovice. A vlastně hned na začátku soutěžního ročníku jsme neprohráli 6 zápasů v řadě, což nás de facto nakoplo a nějak už jsme se udržovali ve špici. Přes zimu jsme potrénovali, měli jsme i soustředění a chtěli jsme se o to první místo porvat, i když jsme měli vlastně náskok jenom bod nebo dva. Tak nějak se dařilo, nedařilo, byly výsledky, nebyly výsledky. Nakonec nám to de facto v předposledním zápase, kdy se hrálo první místo s Vizovicemi, uteklo, ale nakonec jsme postupili z druhého místa. Takže byl postup a de facto cíl splněný. Takže cílem pro následující ročník je to, aby jsme hráli v klidný střed tabulky. Co se týče posil, zatím nemáme nic konkrétního rozjednaného, uvidíme, jestli se nějaký příchod podaří. Akorát jeden hráč, který odchází najisto, je Šenkeřík David z Bylnice, který nebude prodlužovat skrz pracovní povinnosti hostování. Tak nejvíce se já i mužstvo těší na místní derby, protože co jsme hrávali teď v první B, tak tam de facto byla jenom první ročník Bylnice, potom jenom Slavičín. V tomto ročníku to bude Nedašov, Brumov B a Vlachovice. Takže určitě tady ty derby, které přilákají určitě hodně diváků.
Takže první mistrovské utkání hrajeme s valašským Řezičím B, které taky postoupilo, takže bude nováček, bude to zajímavý určitě zápas. Chtěl bych tímto pozvat všechny fanoušky, kteří nám fandili. Co jsme byli překvapení i rádi, bylo, že přišlo hodně fanoušků na zápas s Vizovicemi, kdy se hrálo o postup, a když bych chodil v takém hojném počtu, tak bychom byli rádi.